Bude pokračovat Zlatá horečka mezi českými drobnými investory i v letošním roce? Nejen o tom si budu povídat s šéfem České mincovny Radkem Šultou. Vítejte ve studiu Investičního webu. Dobrý den. V posledních letech se na světlo dostává zajímavá statistika, kolik čeští investoři investují do fyzického zlata. Vy patříte mezi velké hráče na trhu. Jaké jsou ty statistiky? Kolik investorů a kolik toho zlata ve skutečnosti koupí? No, kdybych řekl počet investorů, to znamená třeba fyzických jedinců, tak to jsou řádově řekněme desítky tisíc lidí. Už jenom z našich statistik je jasné, že máme spoustu drobných střadatelů nebo řekněme kvazi investorů, který si třeba koupí jednogramový slitek, třeba někdy jenom pro radost, je to čistá investice. Pokud bychom se bavili o objemech, tak tato statistika není de facto k dispozici. Můžeme se podívat do nějakého zatřídění v rámci celního úřadu, ale my odhadujeme, že v České republice se prodá v řádech tun. Můj osobní odhad je 3,5 až 4 tuny investičního zlata. To znamená, to odpovídá asi tak ve stejném poměru k finančnímu vyjádření 4, 4,5 miliardy. Ale to říkám v České republice, protože asi tady všichni víme, že investiční zlato má to kouzlo, že je v režimu bez DPH. Takže si dokážu představit, že ti skutečně movití, kteří třeba nedělají biznis jenom řekněme s nějakými čistými úmysly, můžou nakupovat a uskladňovat zlato v zahraničí, speciálně ve Švýcarsku, a to může být řádově více než ty 4 miliardy v korunách nebo 4 tuny v hodnotě v České republice. Zůstaňme ještě u toho českého drobného investora. Když se rozhodne investovat do toho fyzického zlata, co se mu nabízí? Jaká je nabídka těch v zásadě produktů, přes co do toho zlata může jít? No, tak asi ten nejstandardnější produkt dneska je klasický uzanční investiční slitek, řekněme z nějakých rafinérií, kteří mají certifikát Good Deliver List, takže značky jako Argor, Heraus, Argor, Metalor, Umicor a tak dále. Každý si může pořídit de facto tyto slitky dneska v gramáži od 1 gramu až po kilogram, čímž asi tak nejstandardnější ta uzance je v gramáži 1 unce. Slitky, to se dá říct, že je taková klasika, ale jaké jsou další možnosti, jak investovat? Tak vlastně ten produkt nebo nástroj musí mít stejný režim, to znamená bez DPH. Takže kromě těch standardních slitků se můžeme bavit o investičních mincích, kde máte přehršel nabídky, to znamená, buď to můžou být mince České národní banky, ta vydává nějaké série třeba mostů, teď běží pětiletý cyklus. Loni vydala první svoji uncovku, tematicky Zlatá vůla sicilská, letos bude vycházet další. Pak máte mnoho možností ze zahraničí, klasický benchmarkingový, řekněme nástroje, vídeňský Philharmonic a pak další Maple Leafy, Eagly, řekněme Randy a tak dál. No a Česká mincovna ještě, řekněme, osvěžila nebo rozšířila nabídku pro tyto investory takzvanými smart mincemi, tomu říkáme smart investment coins, pro investory, kteří by si chtěli, řekněme, pořídit minci, ale vyšší gramáže, než se nabízí klasický, řekněme, půluncový nebo uncový Philharmonic nebo mince České národní banky. Takže my jsme pořídili si jakousi licenci, dali jsme tomu režim investičního zlata bez DPH a u nás si může třeba někdo koupit kilo zlata. Je to mince, jmenuje se Smart mince, je také s režimem nulové sazby DPH. De facto je to úplně stejná investice, jako kdybyste si koupili milion v klasickém slitku nebo v nějaké jiné minci ze zahraničí. Investování je vždycky o ceně. Co čekáte na trhu zlatem, jak kurzově v letošním roce? Tak je pravda, že v této fázi, když se dneska o tom povídáme, tak je to spíš nějaká korekční fáze. Cena zlata na burze je spíš pod 16 dolarů za unci. Ale jak jsem řekl už před x lety, já si myslím, že cena zlata spíš trendově by měla růst. Neříkám, že to třeba letos přeskočí k těm 2000, který se třeba, řekněme, jako nějaká psychologická hranice. Ale osobně neradím nikomu, ať investuje do zlata spekulativně, do fyzického zlata spekulativně. Dneska koupím, za 14 dní prodám. Pokud to bude investice do fyzického zlata, tak v horizontu let nejlépe. A samozřejmě těch možností je zase vícero. Buď si koupíte standardní slitek v rámci přímého nákupu, nebo my nabízíme v rámci našeho projektu Česká mincovna Aurum možnost spořit už od 200 Kč měsíčně, případně tam možnost zprocesovat jakousi zlatou půjčku nebo certifikát pro lidi, kteří hledají nějakou sofistikovanější službu nebo nadstavbu k tomu samotnému fyzickému zlatu. O dlouhodobém investování do zlata, do fyzického zlata, jsem si povídal s Radkem Šultou. Díky a na viděnou. Děkuji za pozvání a na shledanou.